Že si tohle navazování nových jedniček. Ježíš, tohle mě tak nebaví. Nekonečný příběh, navazování, pane Bože. Proč to nemůžu udělat, že je to zavázaný rovnou? A tak vycházeli OG, bla, pane Bože, přidělali práci lidem. Tak hezky dírku po dírce. Levá, teď pravá, teď zase levá. Hlavně žádnou nevynechat. Tak super, pomaličku. Tak, hotovo.